Jdeme na výlet. Jedeme rybařit, doufám, že něco chytneme. A ty vlno, buď ticho. Ten krab tam. Styl jak cipka. Turisti, to se pozná hned. To je zářez, nářez, zářez, nářez. Pojď. Dej mi ruku. Ruku mi dej. Ruku stačilo dát. No jo, všechno dělají složitě, ano, běž. Ahoj lidi, tady Tari a vítejte u mýho nového videa. Jedeme rybařit, jsme na Maledivách, tak vám natočím rybářský videjko přímo odsaď, z místa dění. Jdem na to. Arianko, máš rybářský prut? A tak jak budeme chytat rybky, když nemáme proutek? Sakra práce, jsem měl vzít pruty z Česka. Tady máme asi nástrahu, nebo já nevím, co to je. Uvidíme. Tady máme rybáře, určitě profesionály. Jo, oni tady kotvěj. Čum, chápeš? Tady mají prostě kotviště. My budeme rybařit hnedka vedle vilek. Co to budeme rybařit? To je nějaký krmivo. Oh, good. Cože? Jo, a to má háček. Kámo, rybářský prut jsme vyfasovali. A jako tímhle budeme chytat rybičku. Tady máme háček, pozor. Tady máme olovo, takže budeme chytat na těžko. Jo, tohle budou nástrahy určitě. Na rybu budeme chytat rybu. Reálně jsem čekal, že dostaneme rybářský pruty, ale tohle je větší vzrušo. To je tuňák, že jo? Ne, není to tuňák. To je ryba, ale ryba je tuňák. A tuňák je ryba. Hej kámo, já mám ten vasec nějaký řízlej. Tady, nad háčkem, je nějaký řízlej. To, aby tě neutáhli. Takže táta to tam takhle odmotá. A, hustý, já už jsem to tam hodil. Už jsem nahodil, dámy a pánové. Tam to mám, vidíte? Hejko. Ty to vidíš? Ukaž. Co když to veme ryba? Funguje to tak, že tam máme takhle teďkon vlasec držet v ruce, prosím vás. Máme tady vlasec na takový rolce zabalený, jo. A prostě až za to veme ryba, máme tam maso, máme tam kus ryby mrtvý, tak to zatáhne a udělá to. A v tu chvíli mám čapnout tohle a navíjet to. A Ariánka mi pomůže. Musíš s tím takhle trochu hejbnout, jestli to nemáš zaseklý. Ty mi pomůžeš? Ty jsi tak hodná holka. Děkuju. Kdybych měl víc dětí, tak mi bude víc pomáhat. Každej. A nebo se na mě každej vykašle. V tvým případě každej by se na to vykašle. Oh, to bolelo. Co stáně, máš rybu? Nemáš? Hele, mě tam něco bere. A nebo to je jenom korál. Myslíš, že někdo z těch 6 rybářů, co tady máme, chytne rybu? Hele, mě tam ale něco bere. Ty vogy, to budu točit asi hodně dlouho. Hele, já tam mám rybu. Podle mě mám, protože furt tam mám odpor. A mám barevnou rybku tam. Jo. I don't know. Yes, fu, co to je? To je dravec. To je piraňa. Šura to. Tuhle rybu jsem vytáhl, já to fakt nechápu furt. Ajko, táta chyt rybu. Ryba, máme rybu. Vyhrál jsem zatím. Tak jo, pustíme jí. Zkoušíme druhý pokus. Arianka tady taky chytá, viď? Nechytá. Jsi myška? Jsi brouk? A co jsi? Arianka povorovaznik. Povorovaznik? Yes. Good job. Mně normálně přišlo, že tahám plišáka. Ta ryba prostě se vůbec nehnula, byla taková nafouknutá, barevná a fakt to vypadalo jako plišová ryba. Tak, máma nic nechytla. Máma zatím nic nechytla, no. A já chyt hračku. A já mám doma taky rybičky. Ty máš doma taky rybičky, to je pravda. Na baráku, no. Máme tu velkou rybářku Arianku. Tak a toč s tím pořád, navíjej vlasec, ano.
Správně, správně navíjíš vlasec. Šikula. A teď už, asi tam už je. Já nevím. Já chvilku navinu a zjistím. Tak teď netáhnu nic. Tak se to nezaseklo. Čum. Vidíš? Mám to sežraný. Ale nic z toho. Jo. Tak takhle se to samo odvíjí. Protože tam je těžký olovo, že jo? Tak se to hezky takhle samo odvíjí. Dobrý. Budeme čekat. Dej mu to takhle. Jo. Jedinou rybu závodu jsem chytl já, tady toho tripu, a týpci říkali, no lepší je, když přijdete rybařit večer. Jakože v 4:30 začínají rybařit, mám pocit, že večer jako chytneme víc nebo co, ale nevím no. Jedinou rybu jsem chytl, 6 lidí nahazovalo non-stop, strašně rychle ty nástrahy mizely z toho háčku, to bylo zvláštní, ale viděli jsme, jak když jsme to nedali moc hluboko, jak ty rybky kolem toho plavou, a byly velký ty ryby, ne ta malá blbost, jak jsem chytl já. Ale měli jsme smůlu, že se nezahryzli do háčku, no, nevadí. Hele, tohle je logo našeho resortu, takový pěkný háčko. A už jsme zpět. Teď nás čeká dlouhá cesta na jídlo. Ovšem chtěl jsem vám říct, že kromě toho plyšáka jsme opravdu nic už nechytli. Byli jsme tam tak maximálně hodinku chytat, maximálně. Ryby tam jsou, každému z těch 6 lidí, kteří tam chytali, to pořád dokola sežrali prostě ty ryby. Ale bohužel bez háčku. Ryba co má nos, dámy a páni. Tady máme další rybku. Hele, tady máme na pláži baby shark. A tady druhej. Reálně baby žralůčci. To je hodně kůlec. Doufám, že mě nesežerou, kámo, jsem ve vodě. Snad to přežiju. Máme tu 2 žraloky ve vodě a je to hodně husté. A žerou mě, ne, dělám si srandu. Kde? Běž pro ně, prosím. Takový skoká do plyny. Co, čemu se směješ? Tak jsem se trošku posral, no. Tak jsem se trošku posral z prejnku, no. Stáňa, pak za tebou a já. Nechal jsem tam pantofle a zdrhal jsem pryč. Žraločí prank se povedl. My doufáme, že se vám tohle takový hodně krátký video líbilo. Pokud ano, dejte lajčík. Dejte odběr na tenhle kanál, uvidíme se na Tari Campu nebo na Tari Workshopu, dole v popisu máte odkaz, tam se můžete přihlásit na akci se mnou. Pozdravujte mámu, uvidíme se společně na Maledivách třeba. Ahoj!